Ještě před začátkem tohoto videa rovnou hned začátek řeknu, že nemám rád pivo. Jo, já vím, je to fakt mega divný, ale prostě ho rád nemám. Ale tak či tak se mi naskytla možnost si vytvořit svoji vlastní pivnici, takže já jsem mega zvědavej, jak moc se mi to dobře povede. Vítejte u nového videa, dnes tady máme hru, která se jmenuje Brewpub Simulator. Při té hře si otevřeme svoji vlastní pivnici, nebo v podstatě svoji vlastní hospodu a budeme se snažit, aby nám pořádně prosperovala. Já jsem mega zvědavej, jak se mi to podaří, protože ty krásu nežené, ale simulátory většinou docela jsou na začátku celkem krušní, takže jsem docela zvědavý, jak to dopadne. Ale rovnou na začátek dáme novou hru a já jsem mega zvědavý, co se nám tady samozřejmě hned načte. A samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, tak hoďte samozřejmě like jako vždycky. Mrkněte se ještě tak na můj merch, který je samozřejmě dole popisku videjka, je tam umělá vánoční merch a zrovna dneska odesíláme nové vánoční objednávky, takže mrkněte se na to. Zároveň bych chtěl říct i u té hry, že tato hra je teprve jakoby v demo verzi. Co tak jako vím, tak tohle je v podstatě hra, která teďko v tuto chvíli měla jakoby open test, takže právě já jsem si říkal, že to prostě vyzkoušíme, jaký to bude. OK, ale už jsme se tady teda někde teďko spavnuli. Here you a cože? Jo, počkej, na začátek tady teda samozřejmě musíme dát nějaký jméno, tak já se tam normálně klasicky hodím, že Vendali, že se jmenuju. Ano, ano, máme to tady. Náš dědeček se rozhodl nám tenhle ten bar přenechat, protože umřel. Prej jsme jediný, kdo se tady vlastně o to může starat, který vlastně jakoby nějak jakoby má nějaký jako požadavky v podstatě, jako který to splňuje ty požadavky, aby mohl vést tu pivnici. No já jsem mega zvědavý, ty kráso, jako jak se nám to jako samozřejmě podaří, jo, protože už to opět totálně vidím, že to dopadne blbě. No dobře, takže prý, jestli jsme ready na reopening, ano, já jsem ready, ale na začátek teda samozřejmě musíme uklidit tenhle ten nepořádek. Takže pojďme teda samozřejmě kliknout tady na tohleto. Samozřejmě musíme tady položit nějak ty stoly. OK, počkej, já nevím, jak ten stůl k tomu samozřejmě jít. Možná asi nejspíš teda nějak takhle. Počkej, já toto ještě posunu, samozřejmě tu židli taky zvedni. Můžu to nějaký otočit, CTRL, jasně pomocí CTRL, OK. Hele, stůl nechá dáme takhle a počkej, no teda musíme ho položit třeba takhle, jasně, židli dáme, otoč to, otoč tu židli, ti říkám, jak jakože podír, já to nechci mít takhle, to chci mít přímo u tohohle. OK, tady mám teda samozřejmě nějaký další židle, tak já to tam teda takhle otočím a dám to přímo teda k tomu. Takhle máme teda už teďko místo, kde si někdo může posedět a bude to teda podle mě v cajku, protože počkej, co jste tou židlí? Ona je zničená, já to musím prodat, OK, tak tyhle ty židle musíme prodat, jo. OK, did you get the package, počkej, jaký balíček, jestli jsme dostali nějaký balíček, který je prej tady vzadu u exitu, takže pojďme se teda dostat teďko sem. Jsem se docela zvědět, co tady v nějakým dodo. A podle mě jsme dostali nějaký věci jakoby na práci. Dobře, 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 počkej, tak pojďme se to teda samozřejmě podívat. Budeme teda asi nejspíš si dělat i svoje vlastní pivo, chápu to tak dobře. American Pale Ale Extract jsem získal. Počkej, mám teda otevřít inventář a tady mám teda. Počkej, cože? Já jako teďko trošičku jako nechápu, ale mám tady teda nějaký jako věcičky. Now unpack the rest of the items from inventory. Dobře. Dobře, teda tak nějaký tyhle ty věci tady samozřejmě teda tak nějak jako poházíme. Počkej, já musím teda vařit to pivo přímo, ne? Wait. Pojďme to teda všechno naházet teda samozřejmě k nám do inventáře, nebo pojďme teda tady jako hezky dozadu a budeme asi muset nejspíš opravdu vařit nebo své vlastní pivo. Takže počkej, já si vezmu teda svůj vlastní tadyhle ten hrnec, ten tady samozřejmě položíme. Ještě si tady přitáhnu nějaký ten chmel, nebo já nevím, co to sakra je, že tady mám poslední věcičku. No a teďko, to podle mě dáme teda nejspíš tady do tohohle. Máme si ještě vybrat nějaký recept. Já chápu, my si děláme svoje vlastní pivo, takže já se teda tady samozřejmě pinnu, aby jsme teda věděli, co teda jako máme teď v tu chvíli jako dělat. Takže do tohohle hrnce dáme teda samozřejmě asi na začátek teda samozřejmě vodu. Takže nalej tam prosím tě vodu, zapni to, kolik tam mám dát? 5,3, jasně. Počkej, to je moc, jakých 8 litrů, vtf. Dobře, tak já to teda budu muset asi nejspíš vylejt, nebo já. Jak to už, já už tam nechci víc, bože můj. To je zase bordel, bože můj, můžu to nějak teda vylejt, nebo já nevím. Ale trošku odlejvám, já můžu odlejvat přímo takhle tím stylem, což je docela jako bizár, ne, že ne, jo. Vylej trošku ještě. Šup, 5,66, ne, to je moc zase. Dobře, jdem si tam teda trošičku ještě teda jako nalejt, hele, 46, potřebuji 5,3, kámo. Ideální množství. Takhle, vezmeme teda to takhle sem, hodíme to takhle na ten hořák. A co teďko? Teď tam teda máme teda light malt extract. To je teda tady ta věcička, mám to teda do toho purnout. A nevím, kolik toho tam teda mám dát, jo, 1,3, no kámo, to už zase dopadne, už to úplně vidím, tak počkej, takhle to nahnem. Hele, 1,3, jo, kolik to tam je, kurňa? 1,3 litru, ale ne 1,3 ml, kurňa, hele, nalejvej to tam, bože můj, a, hele, už to skoro je, hotovo, a, 1,29, já to nechám. Počkej, ale já to prej nemám, jak jakože nemám, vtf, dobře, tak to tam nalej ještě kousek, no, co mám teda s váma jako dělat, no, opravdu.
No, 1,6 mám, no to je fakt úžasný. Kvůli vám jsem to podělal. Turn on the stove, jasně, mám tady zapnout teda ten hořák, aby to teda začalo pomalu, ale jistě je teda hořet. Má to teda mít teda na 100 stupňů, musíme to teda kontrolovat, víte sami, že to má teďko, no, skoro stováka. Ale už se to vaří, parádička. Takže tam teďko hodíme tady tu věcičku, buckwheat hops, a mám jich tam dát 15 gramů. Takže počkej, já teďko nevím, už jsem tam dal moc, kámo, to je moc, kámo, tak nevadí. Tak tam teda dáme ještě teda tu věcičku, tam mám dát jenom 5 gramů, jo, tak já si to podívám i tohleto, tak... Dal jsem 10. OK, tak počkej, jo, já jsem to měl vybrat na začátku. No tak nevadí, no tak to nebude asi to nejlepší, co jste kdy v životě viděli, no. No a teďko prý po 40 minutách nahřívání, tak prý to teda máme tam ještě teda přidat nějaký 4 gramy těch hopsů, jo, tak to bude docela jako zajímavý. Jak to mám ale urychlit, to mi sakra jako řekni, kámo, protože bez legrace já třeba jako teďko vůbec nevím. Počkej, boiling for 49 minut, kurň, já nestíhám. OK, tak počkej, tak tam dáme jedna, tak jo, raz, dva, tři, čtyři. Dobrý, tak stačí, parádička. Turn off the stove and wait until the mixture. Jasně, ještě to mám teda teďko vypnout, jasně, doufám, že teďko vyplí. A mám teda počkat, než to teda bude na 21 stupních, jasně. Až to bude na 21 stupních, tak to teda zase asi někam přehodíme, nebo já nevím, jestli už to bude připravený na to udělat prostě své vlastní pivo, nebo já nevím. Zatím je to teda docela velký chaos, ne, že ne, hele, 21 stupňů, tak. Aha, počkej, tak já to mám ještě položit. Hele, mám tam teda vzít teda tohleto, teď to teda do toho mám teda ještě samozřejmě zase dát, mám tam dát tomu teda, teda jako 5, jo, tak tam teda hoď teda tu pětku, pick up the big pot a now walk to fermentation, jasně, takže teda máme to teda nalít tady do tohohle, no ještě vám to dopadne. Ne, já jsem to už vylil, já se na to vykašlu, no to je úžasný, takže to teda budeme mít daleko méně, než jsme teda předtím měli mít, no, to je fakt nádhera, no. Ale parádička, takže pojďme se teda podívat na tu fermentaci, já nevím, look at the fermentation bucket and press E to, počkej, Ečko? Ok, jasně, musíme půl dne počkat, než se nám to teda dá dohromady, ježišmarja. Tak jo, počkáme a uvidíme teda, co se samozřejmě teda bude dít dál, jasně, hele. What? Váže naše pivo má 5 hvězdiček. Já, kámo, pochybuju, že jakýhle to bude mít 5 hvězdiček, kámo. Ale tak ho budeme dávat teda za 5 doláčů, takhle to teda necháme a už to teda můžeme unpinnout, jasný. No už můžu otevřít teda moji pivnici, nebo jak to jako je? Tady jestli jsme ready na to, aby jsme teda přijímali nějaký ty lidi už, tak jsme tam teda samozřejmě jako dali, že ano. Jo a počkej, ještě tady samozřejmě musíme dát nějaký ty věci, které jsme od něj dostali. A to konkrétně to, že tady musíme teda dát asi tohle. Put here. A počkej, do tohohle teda mám dát právě jakoby to pivo, mi chceš jako říct, jo. Nebo jak to mám jako chápat. Ečko put here, jasně, takhle jsem to tady dal, tady mám nějaký teda trubky, vtf, počkej, takže mám teda napojit teďko tohleto sem, jasně, a tohleto napojíme teda tady takhle do toho, nebo jak to mám teďko chápat, put the fermentation bucket higher, a tím se to do toho jako přeleje, nice, dobře, takže máme to teda tady v tom bucketu, takže to teda už můžu dát teda samozřejmě asi zde spíš pryč, kvéčkem to disconnectnem, tak a tohleto vezmem a press to connect to cube, počkej, já to mám ještě napojit teda tady na tohleto, jasně, dobrý, tak to máme teda jako napojený, a v tom případě by to mělo být teda ready, edit bar menu, teď tam musíme dát to naše pivo, počkej, já tam to moje pivo nemám, tak v čem je problém, kámo, co se tady teďko děje, však to pivo je tady, tak já nevím, jestli mám teda položit tady takhle nahoru, aby to teda opravdu jako fakt jako potom stejkalo jako dolů, nebo já nevím, už to tam můžu dát, kámo, však tam nemůžu dát vůbec nic, tak co to je za blbost, však to, kámo, nefunguje, hele, víte, furt neustále, že to je empty, tak já nevím, jako jak to mám přidat do menu, WTF, hej, bez legrace, fakt to mám tady jako nefunguje, mně se to tady prostě neukazuje, proč jako nemám tady to své pivo, kámo, já dokonce můžu i vylézt ven, jo, tak to by mě třeba jako nenapadlo, kámo. To docela čumem. Tak já jsem fakt bez legrace teďko přiznám, že já jsem jako fakt totálně teďko v hajzlu, protože kámo, žádný pivo tady není. Já si jediný, co si říkám, tak jako maximálně, že by tady jako mohlo být bar shelf, to nic. Že bych tam měl teda samozřejmě dát asi ještě nějaký jako věci, toto samozřejmě můžeme putnout tady. Ale já nevím, kámo, počkej, disconnect all cubes, já nevím, kámo, co se sakra děje. Teď to je propojený, tak v čem je problém? To pivo tam prostě není, tak já nevím, kámo. To jsou mi, kámo, problémy, nemůžete tam prostě zvolit svoje vlastní pivo, kámo. Já fakt to tady teďko nechápu, co se děje. No konečně tam to pivo je, já jsem to musel dělat lidi konečně celý pivo od začátku a konečně tam to pivo je, díky bohu za to. Takže v tuto chvíli teda prodáváme lidi Vencovo pivo za 5 doláčů. On je taky možný, že tady byl problém v tom, že prostě jsem ho neměl pojmenovaný, což je docela dost velký možný. No nicméně, my máme
máme teda ještě box with glasses. Já mám teda objednat právě nějaký jakoby tyhle ty skleničky. Takže my jsme teda objednali skleničky a máme tady teda box s těma skleničkama, který mám teda asi nejspíš, počkej, dá to teda sem. A máme teda jakoby takhle skleničky, teda jakoby takhle hotový a tím pádem můžeme teda nalévat pivo. Tak parádička. Máme teda v tuto chvíli teda otevřeno. Pojďme to tady takhle otevřít. No a já jsem teď mega zero, jak se mi to tady teda jako podaří ty kráso jakoby nějak jako rozjet, jo, protože ty kráso ne, že ne, ale já jsem nikdy v životě prostě svoji vlastní pivnici opravdu jako neměl, takže uvidíme, jak to dopadne. Čau kámo, co chceš? Just give me any beer. Dobře, tak já teď vezmu skleničku, nandáme ti pivo, už má kam to dopadne špatně, kam už to vidím. Chce dát 500 ml, jo, počkej, tak počkej, dáme ti tam přesně těch 500, doufám, že teda dáme jako nadmírák. A přesně 500, kámo, what? OK, tak to docela jako čumím, takže kámo, tady máš pivo, díky za pět, jo, a dobré, máme tady dalšího týpka. Co chce tady ta holka? Na 100% chce teda samozřejmě zase nějaký jako jiný věci. Mám teda vydělat 30 doláčů, jo. Takže má chce teda taky pivo, takže prosím tě, hodíme tam teda klasicky naše vencovo pivo. Nádhera to bude, já tomu věřím. Takhle, to tam ještě 500, krása, tady máš piviště, nazdar. A můžeš odejít. Co chce tady ten týpek? Chce ještě další pivo, kámo? Just give me any beer, však ty si kámo měl pivo před chviličkou. Tak jako co ještě po mně chceš? Ne, počkej, to je asi další, on se kámo vypadá úplně stejně, no, tak to je trošičku jako trapárna, no. OK, hele, pojďme tam dát teda to 5 kg, nádhera, tady máš prosím tě pivo. A ještě tady máme teda, koukám, jednu holku, dobře, a ta chce teda předpokládám teda taky jakoby asi vencovo pivo for me. Aha, OK, chce teda taky pivo, takže pojďme jí to tam teda krásně takhle hodit, tak nádhera a máme to úplně totálně přesně, takže nádhera. Ale super, já jsem velmi spokojený, můžu teda se zeptat dokonce i někoho na nějaký jako reference, což je docela jako cool. Co jste týpek taky, chce jakýkoliv pivo, jo, tak počkej, já vezmu tam tady skleničku, hodíme tam krásně teda to pivo, tak a rovnou mu to tam teda samozřejmě strčíme a zeptáme se na referenci, ne. OK, žádnou referenci mi nedá, to je úžasný. Počkej, máme teda mutačku tady ještě nějak expandovat, koukám, jo, pomocí teda těch 30 doláčů, to můžeme tyto potom tak nějak upgradeovat. Bar upgrade, can buy and upgrade my bar is open. Aha, my to musíme teprve mít potom jakoby zavřený, jasně, rozumím. Hele, ženská, která tady teda předtím teda samozřejmě taky byla, tak teda najednou chce ještě zase další moje pivo, kámo. To je šílený. Dobře, tady máš prosím tě pivo, vem si ho. Počkej, já bych to tady možná měl trošičku asi umejt, ne? Počkej, ne, vypadni. Dobře, hele, já teda musím teda uklidit samozřejmě tady ty skleničky. Budeme muset asi nejspíš umejt. Takže prosím tě, wash. Ano, je to čisté. A teď to tady můžu dát teda zase zpátky, jasný. Počkej, já vás toho chrčí voda, tak co to je, kámo, za kravinu? Jak to mám utřít? Jak to mám utřít, kámo? Prosím tě, teď nemám žádnou utěrku, co to je tohleto? Dobře, já to utírat ani nebudu, než dám prostě další pivo a nazdar, kašlu na to. Prostě, co bych se s tím tady nesral, nazdar. Dobrý, beru další tyhle ty skleničky, protože já potřebuji, kámo, umýt skleničky, já nemám jako do čeho dávat pivo, to je totálně šílený, nikdo mi to nedává prostě zpátky. To jak máte potom prostě dělat další jako piviště, že jo, to je strašný. Tak, vem si to. Prodej to, dobrý, ale prosím tě, kámo, to naše pivo jde na dračku jak svině. Tohle to je prostě to nejlepší, co může být, že prostě máme na dračku pivo jak hovado. Takhle, prosím tě, najdeme další 5 litr, nice, tak šup, dáme to tam. Měj tu skleničku, co tady na zemi, prosím tě, můžeš mi vysvětlit, proč je sakra na zemi ta sklenička, kdo tam hodil, kurňa. Ale já jsem mega spokojený, že teda všem to moje pivo teda samozřejmě chutná, ale za chviličku ho mít vůbec už nebudu. Což je docela dost teda naprtné, že ne? A je docela taky vtipný, že to pivo vlastně ve finále vypadá, že úplně totálně černý, teda ne, že ne, jako to celé jako čumem, že, protože nečekal jsem, že děláme prostě takhle takový to, jak jo, se říká, to je ta 12, že jo, to pivo, já nevím, já se v pivech prostě nevyznám, ale očekávám, že to je ta 12. Ale lidi, jestli pijete pivo, tak mi když tak můžete napsat do komentářů rozdíly v pivech, jo, a třeba vůbec totálně jako nevím, nemám jako nejmenší tušení, počkej, já to přelejvám, já jsem demen. Dobrý, jo, tak mám tady připraven, když tak pivo pro někoho, kdo teďko k ním přijde, mám tady nějakou ženskou, tak náprosím tě vem si pivo, určitě ho chceš, nazdar. No a ne, že ne, já mám úplně kompletně teda prodáno, já už nemám momentálně žádný pivo, takže hodíme samozřejmě teda close a pojďme to tady nějak pořádně zvětšit. Počkej, dáme teda téčko, pojďme dát teda tady toto, dáme upgrade za 30 doláčů a měl bychom mít teda daleko větší pivnici. Ano, ta lokace se mi tady úplně kompletně zvětšila a můžeme tady nakoupit nějaký další stoly, ale myslím si, že v tuto chvíli asi jako to dělat nebude. Jenom jsem rád, že se mi to tady jako by v podstatě takhle upgradeovalo. Aha, počkej, tak jo, tak arcade machine prý máme koupit. A to je sakra kde? Minigames, add to cart, jasně, tak to prosím tě koup, jo, za 20 jsem koupil, jo. Mám to tady v inventáři, takže hoď to třeba sem, jo. Jako je pravda, že v podstatě takový ten, taková ta věcička prostě v těch,
těch pivnicích většinou jsou právě tyhle ty automaty, což najdu se docela fajn. Počkej, my to teda budeme muset ještě asi nějak jako nastavit, protože počkej, hide to inventory, sell item. Unreachable for customers. Kurňa, to udělal nějak blbě. Hide inventory, já to musím dát někam jinam. Počkej. Teď to můžu dát. Unreachable for customers. Tak já to trošku nechápu. Collect enough money, $50 prý máme jako dáčko vidět, jo. Tak OK, no, nějak to teda jako samozřejmě dáme. Jenom největší problém je to, že já budu muset momentálně teda ještě samozřejmě to udělat nějaký další pivo, jo. Já si budu muset mít nějakou pořádnou zásobu. Počkej, já koukám, že mám dokonce nějaký nový recept. OK, ale bohužel teda na pivo, nový pivo dělat zatím teda jako nebudem, protože ne, že ne. Nemám na to dostatek věcí, jo. Dostatek součástek, jakoby, který, ze kterých to prostě můžeme nějak potom začít vařit, jo. OK, počkej, já se teda budu muset tak nějak pinnout. Kurně, to jsem nechtěl. Musím dát teda účko. Ne, počkej. Dej mi ten recept, kurně, já jsem úplně mimo z toho. OK, takže 31 litrů to tam máme. 1,3 kilo light malt extract. To je teda tady tohoto. Tak jo, prosím tě, šoupni to tam, ano. A to tam, a počkej, já to mám nějak málo. Kurňa, to není to, co jsem chtěl, tak já neudělám moc dobrý pivo teda. Dobrý, no, počkej, můžu teda nakoupit. Light malt extract, kde to kurňa je? Supplies. Tady, hele, za 10 doláčů. Nazdar, inventář, prosím tě, otevři rovnou. Ano, a rovnou to tam, prosím tě, naházej. 1,3 kilo, jo, tak to tam mám teda hodit, když má to, já tohle úplně to dávám všude, to je šílený. Tak, ale je to tam, skvělý, 1,3, tak parádička. Teď to teda samozřejmě musíme teda nechat vařit. Teď tam mám dát ty cascade hops. Počkejte, tady tohle, toto mám dát teda 8, jo. Raz, dva, tři, čtyři. Počkej, takhle to tady vlastně dole vidím. Ne, to asi jich 9. Necháme to teda samozřejmě nějakou určitou dobu teda vařit. Už to mám teda přes 40 minut, tak to tím řešit nebudu. Tak tam dáme teda zase další 4. Raz, dva, tři. Dobrý, mám tam teda teďko jich 12, přesně jak to má teda být. A po 20 dalších minutách tam mám dát další 4, jasně. To už dalších 200 minut už teda taky uplynulo, takže raz, dva, tři, čtyři. Už máte komplikovaný, bože můj. Teď to teda máme teda samozřejmě teda schladit. Dobře, necháme to schladit na těch 21 stupňů a pak tam dáme tady toho tu American Ale Yeast. Pětkrát, jo, to tam mám potom dát, dobře. Kámo, chaos největší, vůbec se tady se v tom nevyznám, takže fakt jako ze mě dobrý pivař opravdu nebude. Ale pojďme to tam teda tam samozřejmě strčit, mám to tam teda dát 5, jo, tak šup, je to tam a nejspíš mám pivo hotový. Počkej, já budu potřebovat ještě tady tu věcičku, takže to teda samozřejmě teďko dej tady, tak lid, jasně, jdi to teda do toho, tak nalej to tam, ano, mé pivečko krásné, sladoučké. To zvědavě, jak mi ho teď krásno potom za chvilku ohodnotí, protože už to totálně vidím, že to úplně dopadne fakt špatně. Jeden den vážně musím teďko čekat a jak dlouho jako sakra budu, jak to můžu skipnout, kámo? Dobrý, jo, takže já kámo budu jako teďko tady čekat jako takovouhle dobu, jo? Dobrý, no. To je fakt úžasný. Nemůžu nějak kámo skipnout, to mi neříkej kámo, že prostě nemůžu dát skip day, nebo já nevím. To fakt nefunguje kámo. Aha, no, dobrý, no. Tak já teda vlastně ani nemůžu ani otevřít obchod, protože bez legrace já teď nemám jako co dělat, já nemůžu nic dělat, kámo. Maximálně tady můžu samozřejmě umýt tyhle ty hnusné skleničky, jo. Tak počkej, dejte mi minutku, já je takhle krásně umeju. Počkej, kde je ten zbytek těch skleniček, kámo? Já měl totiž 6 skleniček a já tady mám jenom 4. Čem je problém? To jste mi ty skleničky doma čohly, nebo jak to mám jako chápat? Teď jako bez legrace, kámo, já měl fakt 6 skleniček a mám tady jenom 4. No má nějaký ty týpci. Si to vzal jako domů? Nebo já jako fakt totálně nevím, jak to mám chápat. Jako nádhera, no, takže mi dej někdo ukradl prostě 4, nebo 2 skleničky, já jsem fakt spokojený. A tady furt se neudělalo vůbec nic. No nic, lidi, já to tady vidím asi na to, že tady to asi lidi dneska ukončíme, protože já nevím, jak mám skipnout den a nic se zatím neděje. Takže pokud se vám video líbilo o tom, jak já jako jsem pořádný pivař, což myslím, že vůbec jako nejsem, a fakt jako dopadlo to vám opravdu jako špatně, tak hoďte like a uvidíme se, lidi, když tak někdy příště. Tak zatím, čus.